Bystro vůz vyřazen jako pátý vůz od začátku vlaku. Uprostřed vlaku vyřazen vůz hodný pro přepravu cestujících na vozi. Ve vlaku platí jisté ve tarifu Českých drah s platnou jistého. Vážení cestující, ke druhému nástupišti přijede rychlík číslo 935 ze směru Brno-Hlavní nádraží, Vyškov na Moravě, Nezamyslice a Prostějov-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 51 minut. Dává odjezd. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4221 ve směru Grigov, Brodek u Přerova, Rokytnice u Přerova, Přerov, Říkovice, Hulín, Dumačov, Otrokovice, Napajedla, Muštěnovice, Staré město u Uherského Hradiště, Nedakonice, Moravský Písek, Břenec Přívoz, Rohatec, Hodonín a Břeclav, odjede ze čtvrtého nástupiště. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
Dává odjezd.